Landingsinnungsgruppen. Hier war ich nicht recht, wie ich damals mit EQ. Ah, du mal mit EQ, bist du ja sitzen. Schachi. So, určitě dobrou věcí. Jo. Šachy, já miluju šachy. Já miluju šachy, vždycky jsem šachy miloval. Šachovým hráčem jsem se vždycky stával. A vždycky šachovým hráčem budu prostě tak jako nějak nastavený je. A šachy mě baví, protože šachy jsou kouzelný. Šachy se nedají naučit. To je na nich to. To je kouzlo šachistický hry. Jo. Vlastně nedají se naučit. Šachy můžete pouze respektovat. Můžete se naučit je respektovat, vnímat, porozumění hry, lásky plený a životní zkušenosti vám může hodně dodat. Já díky šachům, například já osobně, jsem lepší podnikatelem, než bych normálně byl. Díky šachům. Šachy mi dodali podnikatelský uzum, kdyby to řekl. Nebo takový diplomatický uzum, který mi dalo ve smyslu pro moje podnikání velký plus. Jo. A když se podíváte, třeba já mám těch šachovnic tady asi víc, ale tady tu šachovnici miluju, protože když jste normální, ne jako teď, že jsem zvolený, napitý a svetovaný, teď nemyslím tu situaci, ale když jste normální a hrajete s někým důležitým, tak hrajete na téhle straně jménem šachy. Když jste zvolený, jako jsem já teď, jste s dobrým kamarádem, tak já volím ne tu stranu, ale druhou stranu, protože šachovnice, teď je úžasná, když ho otočíte, je z toho člověče než obce. Člověče než obce, někdo z vás by řekl možná až dětská hra, ale já říkám úžasná hra. Já říkám skvělá hra. Člověče nezlobce je něco prostě úžasného. Je to jednoduchý a člověk se to zasměje na sebe, po sebe. Je to prostě všechno to, co by deskovka měla obsahovat. Jo. Když se bavíme o deskovkách, víte vůbec, že nejstarší desková hra na světě, víte, jaká byla. První byla Velkcáby. Potom byla Čínská dáma. Po čínský dámě vznikla dáma a po dámě vznikly šachy.